přeju hezké vysoké svátky Rosh Hashanah všem, kdo ho slavíte. Kdy začíná Rosh Hashanah do období, než začne Jom Kippur, což je zhruba týden. A vím, že se říká, že spíš Vánocům se víc podobá Chanuka, tedy svátek světla, kdy se každý večer zapaluje jedna svíčka, ale pro mě to je vlastně spíš tohleto období, nebo období, který začíná štědrým dnem de facto a končí, řekněme, novým rokem, kdy vlastně trošku balancujete na konci roku, co jste všechno zvládli, co jste nezvládli, a pak si dáváte to předsevzetí a co všechno zvládnete. Tak samozřejmě Rosh Hashanah se pojí ještě s jinými věcmi, je to vlastně Rosh Hashanah, se omlouváte se všem, komu jste, co jste ošklivého komu udělali, a na Jom Kippur si to zase uspořádáváte s nejvyšším. No a proč o tom mluvím, tak vlastně máme teďko, nebo Židé teďko slaví na celém světě Rosh Hashanah, tak jsem si řekla, že také hezky tady popřeju všem, pokud mě někdo takový sleduje a slaví, anebo prostě si toto připomíná. Ale proč to říkám? Já samozřejmě tímto se také všem omlouvám, komu jsem něco ošklivého řekla, o kom jsem něco ošklivého řekla během minulého roku. Tak tímto se omlouvám. Obávám se, že v tom asi budu pokračovat, ale věřte mi, že to nedělám schválně a že mě to mrzí. Nicméně, jak si zrovna na tento týden mi tak či tak připadá, že zveřejním tedy už konečně slibované video o redaktorovi České televize, který podle mě nedělá věci tak úplně košer, když už jsme tedy u toho, tak to takhle pojmenuji. A je to trošku škoda, že to vychází zrovna na tento týden, rekapitulování všeho možného, ale tak už to slibuju dlouho. Původně jsem to video chtěla dát už na dnešek, ale tak řekla jsem si prostě, že se to moc úplně předvečer Rosh Hashanah nehodí, tak tedy se takhle, prosím vás, si takhle umeju ruce, omluvím se za to, co jsem udělala, za to, co udělám, a pak tu špínu pustím ven. Tak, tímto mám sama za sebe vyřešeno, ale ještě se malinko vrátím k svátkům, což je taková věc. Já se hned dostanu k nějakým aktualitkám a shrnu krátce, co se teď děje v Británii kolem Brexitu, ale stejně jsem vám jenom chtěla říct, že vlastně jedna věc je na Británii vlastně docela jako úsměvná, když opravdu chcete, protože tím, jak je velký multikulturalismus třeba v Londýně, tak samozřejmě to sebou přináší dobré i špatné věci, jo? Tak ty špatné, tedy dneska budu mluvit jenom o těch pozitivech, ty si myslím, že si všichni domyslíte a tak dál, nebo se o nich zmíníme příště. Vlastně hodlám dělat ještě video o bezpečnosti v Londýně a tak dál, a jak se Britové chrání proti třeba, nevím, terorismu, nebo vlastně jak vůbec jako žijete s neustálou hrozbou něčeho. Tak k tomu to taky vlastně připravuju, tedy abychom mluvili taky o právě těch negativních věcech, ale ty pozitivní jsou, že vlastně pořád můžete slavit, a nejenže svátky různý, ale jako v podstatě nový rok, takže většinou září, říjnu to máte Rosh Hashanah, to slaví Židé nový rok, tak teď to bude 5780, teď bude rok 5780, tak, no. A protože vlastně, že jo, Židé nepočítají oni mají ten rok oni jako počítají i před Ježíšem. Takže, ale co je na tom prima, je teda, že slavíte, můžete slavit, vlastně židovští přátelé vás často pozvou třeba na, někdy je to vlastně večeře Jom Kippur, takže ne přímo Hashanah, slaví se až ten Jom Kippur. Tak ten bude vlastně příští týden. Tak pak třeba loni na asi 7. listopadu nebo tak nějak, tak se slaví zase jako nový rok, slaví, myslím, muslimové. Já teď normálně nevím, jestli to jsou muslimové, nebo jestli to jsou hinduisti, ale mi to vypadlo, ale prostě, protože já bydlím v oblasti, kde je hodně Indů, tak vím, že právě taky slavila, že jsem potom šla, říkala jsem, co slavíte, šla jsem takového vegetariánského okynářství. A vím, že mi ta paní říkala tohle, že se teda slaví jako nový rok. Jsem si řekla, no tak to máme další nový rok. Pak vlastně hnedle, tak pak už se jako blíží ten náš normální křesťanský nový rok. A pak vlastně máme, nebo křesťanský, on je podle, a teď mě to zase zmáklo, Gregoriánský nebo Juliánský kalendář, vy mě opravíte pod tím, já se vždycky pletu, podle kterého jedeme. No, Mě zase někdo označí za agenta, že to nevím. No a pak vlastně máme ještě asijský nebo jako čínský nový rok, a to slaví v Asii, tak pak vlastně máme zase další rok, že jo. Takže bude krysa, že jo, tak ten další rok. Teď je samozřejmě prasátko. A to je zase leden, únor. A takhle vlastně, když jedete, tak opravdu v podstatě máte pořád co slavit. Jako v podstatě pořád můžete slavit nový rok, jo. Tak samozřejmě jako ne, každý to slaví. Ale je občas to není vůbec špatný, protože vždycky ty komunity, které to slaví, tak jsou většinou hodnější, jo. Takže třeba a ještě vám něco třeba nabízí, jako zadarmo nějaké ochutnávky, jídel a podobné věci, když třeba jdete kolem nějak. Takže je to... jsou to zrovna jako docela období a většinou je to právě, začíná to zhruba září, říjen, právě to startuje v Rosh Hashanah, čili vysokými svátky, a právě potom to končí zhruba právě, když ještě ty Číňani si oslaví ten nový rok, takže někdy leden, únor, podle toho, jak to přijde. No a pak, takže to je takový jako docela zajímavý období, no a pak už zase začínají opak ty Velikonoce a tak. Nebo už tak, ten náběh k ním. Takže musím říct, že tohle je jako jedna z pozitivních věcí, jo, no já jsem si to prostě tak jako musela říct, že to je jako docela pozitivní záležitost. Něco pozitivního jsem chtěla říct, protože poslední dobou mluvím o takových negativních věcech, tak jsem si řekla něco pozitivního, musím říct. Takže dobře, budíš. Mimochodem většinou se to tak dělá, že v britských médiích se nikdy neopomíná, třeba když je, já nevím, pořád je Dobrý ráno, nebo něco jako v obdoba třeba Snídaně s Novou, nebo Dobrý ráno s ČT, nebo jak se to všechno jmenuje. Tak samozřejmě Británii to je taky a vždycky se právě... u těchto pořadů, ale i třeba u večerních nebo v průběhu dne, tak se většinou vždycky právě podle toho, jaký svátky jsou, tak se vlastně vždycky připomínají a přeje se. Jako, takže nikdy neopomene se zmínit Chanuka, Rosh Hashanah, začátek Pesachu, zároveň Velikonoce, Vánoce, prostě samozřejmě se zmiňuje potom i ramadán a podobné další svátky. Je to vlastně zvláštní, my na to v Čechách tak úplně nejsme zvyklí, ale tady je to hodně častý. Možná vám to přijde jako taková drobnost, ale zrovna tohle je docela, řekla bych, jako příjemná věc. A hlavně na těch svátcích, které vy neslavíte, ještě příjemná jedna věc, že nemusíte se s ničím honit, nemusíte nikomu nic kupovat, nemusíte nic dělat, prostě si vlastně jenom jakoby oslavíte, jako třeba na nečisto, jako Vánoce nebo Nový rok s někým, kdo ho vlastně slaví, ale vy vlastně nejste povinovaný ničím, ale jako můžete si užít tu atmosféru. A to si myslím, že se mi na tom líbí. Protože pak už já nenávidím atmosféru a už mám pocit, že už ji začínám zase trošku nenápadně cítit, takovou před Vánocem. A já mám slogan nekupovat, nesnažím se vyhýbat obchodům v prosinci. Jak to jenom jde. Někdy už i koncem listopadu, od Černého pátku už je to všechno jako mimo. To už všichni jako, to nemá smysl chodit do obchodu, takže já ještě teďko co den nakoupím a pak už nebudu nic nakupovat, protože to už jako nehodlám si ničit zdraví, energii a cokoliv. Tak. No, takže to je jenom takový malý jako roztomilý a teďko se vrhneme do něčeho trošku méně pozitivního a to je, prosím vás, co se děje v Británii teďko.